Dnešní půlnocí skončil stav pandemické pohotovosti. Rozhodla o tom poslanecká sněmovna ve středu 4. května. Všechny dosavadní mimořádná opatření ministerstva vnitra se tak ruší. Roušky či respirátory již nemusíme nasadit ve zdravotnických zařízeních ani v zařízeních sociálních služeb. Zároveň zaniká nárok na jeden PCR test měsíčně zdarma. Kdokoliv se může nechat otestovat jako samopláce. Pojišťovna uhradí PCR test pouze v případě, kdy o nutnosti jeho provedení rozhodne lékař.